Ahoj, vítám se další video. Tady bych vám chtěl říct o novém eventě. Je to vlastně Treasure Hunt. Tady vlastně sbíráte tady tyhle ty ponožky a z těch ponožek vám vlastně padají kousky map. Složíte vlastně mapu a ta mapa se vám tady vlastně ukáže a pomocí té mapy musíte najít to X-ko. Takže většinou potom budete hledat přesně, kde to je. Tak já vidím, že to je někde tady. Tady přesně vidíte i trošku ten screenshot, tak vím, že to bude někde tady v těchto z těch místech a vlastně získáte nějakou tu odměnu. Jo, přesně takhle se nějak nastavím a mělo by to být někde asi v těchto z těch místech. Je to asi nejspíš tady tohle, tak dám, že to chci vykopat. Pošlete tam vlastně skauta a z toho vlastně získáte odměny. Můžete to vlastně získat třikrát, potom můžete s ostatními vlastně měnit kousky map, jak to je u, třeba u Marauderů, a vlastně z toho můžete dostat speed upy a takovéhle ty další různé věci. Tak doufám, že tohle asi všechno, řekl jsem to správně, tak se zatím mějte a hezký Vánoce všem.